Pořád si opakuju dokola. Musíš to zvládnout, Sofie. Vždyť o tomhle sníš od dětství a miluješ to. Jenže pak se objeví zase ten strašák. Ten bolestivý pocit, že nejsem dost. Protože co když nestačí o něčem snít? Co když nemám dost talentu? Co když mají pravdu? Co když to prostě nezvládnu? Ach, Sofie. Přece musí existovat něco, co mi ukáže, že jdu správně. Nějaká cesta, nějaký znamení. Nemůžu být přece v jednom kuse nešťastná. A nebo jo? A nebo jo? Zase jsem to přehnala. Myslím, že ti tohle v něčem moc pomůže s láskou máma? Kdo jsi? Anna. Dnes je 23.7.2000 a já jsem se rozhodla všechno opustit a odjet do Itálie. Chci najít zpátky cestu k sobě. Tady musí něco být. Je zvláštní, jak snadno můžeme ztratit nebo si nechat vzít naše sebevědomí. Přijdeš na konkurs plná očekávání a pak odejdeš s pocitem, že jsi k ničemu. Každý ti řekne, že musíš jít dál. A ty jdeš, ale už máš toho strašáka v hlavě, že se to bude opakovat, že znovu selžeš. Jsem v Itálii a cítím se jako v pohádce. Všude kolem je tak nádherně. Cítím se volná, jako bych mohla být na chvilku kýmkoliv na světě. Moře je nádherné, vzduch tu voní jinak. Každý den si píšu deník a snažím se vystihnout, co cítím. A
taky jsem tu někoho potkala. Je mi s ním hezky. Dnes je 23.10. 23.10.2000 a můžu s klidem říct, že jsem tady našla cestu k sobě. Těš se, mé budoucí já. Bude z nás herecká hvězda. Ahoj, můžu dál? Kdo je Anna? Jak jste se znali? Byla to moje nejlepší kamarádka. Co? My jsme se znali už od dětství. Zažili jsme spolu snad úplně všechno. Byla to skvělá a talentovaná ženská, ale měla svoje démony stejně jako ty. A proč jsi mi o ní nikdy neřekla, mami? Protože to pro mě bylo moc těžký. Já jsem ji ztratila, když jsi byla ještě malá. Mami, děkuju. Teď už vím, že jsem našla tu správnou cestu k sobě. A budu herečka a udělám pro to všechno. A já tady budu pořád pro tebe. Pojď sem. Sofie. Dobrý den. Tak konečně se vidíme. Já jsem se hrozně těšila. Já ještě dodatečně gratuluju k tomu vítězství v konkurzu. Děkuju. Já tomu pořád nemůžu uvěřit. Dneska si plním obrovský sen. Tak to se přece dalo čekat, ne? Teď máš talent po mamince. To si mě asi s někým pletete. Anna byla báječná ženská. Anna? Tak pojď, ukážu ti, kde máš šatnu.